Vítejte u dalšího videopohledu na řadu POP 4 od Alcatelu. Dnes tu máme velký POP 4 Plus, který nabídne 5,5 palcový HD displej, 1,5 GB RAM nebo Android 6.0 Marshmallow. Prodejní balení ničím nepřekvapí. Máme tu samotný telefon, micro USB kabel, adaptér na nabíjení, pecková sluchátka a samozřejmě spoustu příruček. Telefon samotný je plastové konstrukce o tloušťce 8 mm a má snímatelná plastová záda, která vypadají díky speciální úpravě materiálu jako kartáčovaný kov. Zde jej můžete vidět ve stříbrné barvě, ale koupit si jej můžete také v šedomodré a do konce letošního roku přibyde i tmavě šedá barva. Na pravém boku telefonu najdeme vypínací tlačítko a tlačítko pro regulaci hlasitosti a na spodní hraně máme port micro USB. Po snadném sejmutí zadního krytu spatříme 2500 mAh baterii a také všechny potřebné sloty. Do telefonu lze navíc vložit 2 SIM karty a SD kartu najednou, jelikož má každá karta vlastní slot. Hlavní fotoaparát telefonu má 8 megapixelů s přisvětlovací LED diodou a přední kamerka vám potom nabídne 5 megapixelů, široký úhel záběru a jako bonus u ní rovněž naleznete vlastní přisvětlovací LED diodku pro lepší selfies v noci. Na zádech pod hlavním fotoaparátem si můžete všimnout i mřížky pro hlasitý reproduktor. Vepředu má své místo velký 5,5 palcový HD IPS displej. Ten je tak o půl palce větší než u základního modelu POP 4, odtud tedy přídomek Plus. Nad ním je krom již zmiňované kamerky i notifikační LED diodka a naopak pod ním jsou 3 senzorová tlačítka pro ovládání systému. Srdcem telefonu je Snapdragon 210 a 1,5 GB RAM paměti, přičemž interní úložiště činí 16 GB a lze ji rozšířit až o 32 GB pomocí microSD karet. Potěší i kompletní podpora veškerých českých LTE pásem. Naší prohlídku završíme prostředím, které je v podstatě čistý Android 6.0 Marshmallow s pár aplikacemi navíc od Alcatelu a menšími úpravami, jako je třeba ikonka košťátka v multitaskingu pro zavření všech aplikací najednou, nebo zkratky pro vámi zvolené aplikace na zamykací obrazovce.